Jsem rád, že Jeffco se rozhodl podporovat společný projekt, který je Peugeot Rally Cup. Jeffco je dlouholetý obchodní partner značky Peugeot na evropské úrovni a v České republice samozřejmě, takže jsem rád, že nám pomůže, podpoří. Motorsport to potřebuje a bez podpory je to sport, který jinak by nemohl se uskutečnit. Takže děkuju Jeffcu, že se k nám přidal.